vznik obchodu s otroky. O výrobní činnost Afričanů na jih od Sahary a amerických indiánů se světový obchod, s výjimkou drahých kovů, kožešin a několika dalších produktů, příliš nezajímal. Důkazem je i to, že Evropané se začínali zajímat tam, kde byly podmínky, přímo o jejich půdu, které se zatlačováním nebo vyvražďováním původního obyvatelstva začalo přímo plantážnicko-farmářsky využívat. Tak tomu bylo v jižní Africe, kde ke konci 18. století už existovalo na 1800 burských farem. Burové byli kolonisté nizozemského původu. Tak tomu bylo i v severoamerických koloniích Anglie, v jejichž severní skupině v Nové Anglii zcela převládlo farmářské zemědělství usedlíků, na jihu pak plantážnické pěstování tabáku. Proud farmářských kolonistů se však vyhýbal tropickým a subtropickým oblastem Ameriky, kde byly optimální podmínky pro pěstování cukrové třtiny a kde také, což platí i o farmách burů v jižní Africe, i o tabákových plantážích v severní Americe, byl obrovský nedostatek pracovních sil proto, že s původním obyvatelstvem nemohli kolonizátoři počítat. A protože obchod s třtinovým cukrem přinášel mnohem větší zisky než dolování stříbra, rozřešili Evropané tento problém sice velice účinně, ale také neobyčejně drasticky. Dovozem otroků z těch částí Afriky, které pro tehdejší světový obchod neposkytovaly téměř vůbec nic, především z otrokářského pobřeží, Vinejského zálivu a z Angoly. Postupně se rozvinul obchodní systém, kterým západní Evropa spojila Afriku s Amerikou, takzvaný obchod po trojúhelníku. Anglické lodi vyplouvaly ponejvíce z Liverpoolu a Bristolu k břehům Afriky s minimálním nákladem. Jejich podpalubí se v Africe vyplňovala černými otroky, v hojné míře je prodávali často kmenoví náčelníci. Náklad byl dopraven do Ameriky, odkud se lodi vraceli s nákladem koloniálního zboží zpět do Evropy. O rozsahu tohoto obchodu svědčí i dobová, snad poněkud nadsazená. Tvrzení o tom, že z něho koncem 18. století měla Anglie 4x větší zisk než ze všech ostatních obchodů.